obecním domě se konal komponovaný vzpomínkový večer s názvem Pocta Miloši Formanovi. Hlavní město tak chtělo zdát hold tomuto světově proslulému filmaři. Na začátku by měl být krátký medailon, který připomene dílo Miloše Formana. Následovat by měl dokument z dílny posluchačů FAMU, který aktuálně namluvil pan herec Bartoška, předehra k Donu Giovanni. A první věta z 25. symfonie G-moll Amadea Mozarta, kterou by měl přednost Symfonický orchestr hlavního města Prahy FOK. A následovat by mělo to hlavní, to znamená filmová režisérská podoba filmu Amadeus. Mezinárodní filmový festival Praha se na tom podílel, to jsme rádi, že jsme byli osloveni, no a podařilo se nám to za 7 dnů zorganizovat a je vyprodáno, no tak co si můžete přát. Věhlasný režisér se v minulém roce stal 59. osobností, která dostala čestné občanství hlavního města Prahy. Na Miloše Formana a jeho tvorbu tak přišli do obecního domu zavzpomínat stovky lidí. Když mi bylo tak 16 let, nebo 15-16, strašně jsem chtěla jít a být členem filmového klubu v Bratislavě. Byly nějaké vstupné otázky. Na jednu otázku se mě ptala, jaký byl jeho nejznámější film v 60. letech. Já jsem to naštěstí viděla, to je Černý Petr. A musím říct, že to byl jeden z mých nejoblíbenějších filmů. Měl jako vytříbený smysl pro to vyprávění. Dobře se poslouchal, že měl krásný hlas, ale pochopitelně přesto, že jsme měli to štěstí ho poznat skrze jeho ženu Martinu, která byla naše spolužačka na FAMU. Ten největší odkaz a ten přínos pro nás jako diváky jeho filmu je prostě v té tvorbě, která tady zůstává. Vstupenky na vzpomínkový večer se prodávaly za symbolických 100 korun a výtěžek z celé akce bude věnován nadaci FAMU na podporu mladých a nadějných režisérů. Lukáš Kubát, Televize Praha.